Nevidíte doma? Tak to máte asi špatně navržené osvětlení. Jaké jsou nejčastější chyby při návrhu osvětlení? Často k nám chodí lidé vybírat osvětlení, když už třeba rok nebo dva bydlí a již jsou připravené vývody. My potřebujeme, aby k nám přišli dříve, než začnou bydlet, aby se vývody přesně na to místo, kde to světlo bude potřebné a zároveň budeme vědět i, jaké je rozmístění nábytku. Což je samozřejmě dost těžké, ale kdybychom šli konkrétně po jednotlivých místnostech, začneme třeba v kuchyni. V kuchyni je takový krásný příklad, protože kuchyně je vlastně pracovní plocha, takže tam potřebu hezky svítit, potřebu to bílé světlo, abych na práci dobře viděl. Další chyba je, že se často dávají světla vlastně jenom pod tu kuchyňskou linku, mm -hmm. ale já se pak vlastně ze tmy dívám do světla. Takže kuchyň musí být dosvětlená pod tou kuchyňskou linkou, ale zároveň i ze stropu. I celá místnost. Celá místnost. Co když je kuchyně propojená s obývacím pokojem? To je dneska velmi časté. To je taky krásný případ a vlastně uh, tak. Kuchyně je většinou propojená dneska s obývacím prostorem, je to takový středobod všeho dění mm -hmm. a tam proto potřebujeme i v té kuchyni potom tu barvu toho světla měnit, protože když pracujeme, potřebujeme to bílé světlo a naopak, když svítí ta kuchyně večer a je to jenom to poziční světlo, naopak potřebujeme to hezké, teplé, žluté. A do obýváků? Obývák vlastně zase podle našich potřeb, ale v zásadě se doporučí vlastně tři scény. Jedna scéna je vlastně pracovní, kde to svítí úplně všechno, třeba na úklid nebo když hrajeme nějaké hry, ale nejčastěji používáme buďto televizní scénu nebo relaxační. Takže podle toho si nastavit vlastně svítidla v tom daném prostoru. Existuje nějaká chyba, kterou děláme při návrhu osvětlení do ložnice? Samozřejmě. Ložnice, ložnice vlastně... Abych tam chtěla tmout, třeba. No, no většinou by v ložnici má být má, ale často se stává, že vlastně při příchodu do ložnice rozsvítíte centrální svítidlo a pak vlastně jdete k posteli, zapnete si lampičku a zase si odcházíte to centrální svítidlo zasnout. Mm -hmm. Takže my při tom návrhu doporučujeme, abyste si rozsvítila od dveří lampičku a zároveň tu lampičku zasla u té postele, abyste nemusela chodit pod mě anebo chodit sem tam. Jasně, to je velmi praktické. Mě osobně hodně zajímá dětský pokoj. Dětský pokoj. Spousta maminek říkají, když jsou ty děti malé, že vlastně stačí nějaký světilko, většinou to nějaký letadílko, kterým žourá, mm -hmm. říkají, malí děti nepotřebují světla, opak je pravdou. Čili když jsou děti malé, tak si hladí vlastně na celé ploše toho dětského pokoje a staví si lego, kostičky, takže je to vlastně pro ně taková pracovna. Mm -hmm. A je to zhruba tak do těch 12 let a od těch 12 let se to láme, kdy jsou to vlastně ty uh, puberťáci a potřebují spíš jako dobře nasvětlenou pracovní stůl a tohle to světlo pak už nepoužívají, chcíš, chtějí mít spíš takový ambientní osvětlení. Takže učit se, učit se od dvanáctky. <laughs> ještě jednou učit se. <laughs> <laughs> jo, to máte pravdu. <laughs> Jak je to s takovými místostmi, které většina z nás využívá tak jako na odložení něčeho, jako jsou komunikační prostory, přecíň? Komunikační prostory jsou důležité třeba i v návaznosti právě na tu ložnici, protože když se třeba večer zbudíme, tak chceme mít nějaký poziční světílka, který nás úplně neprobudí a dojdeme třeba na toaletu a úplně nás to nezbudí. A pak záleží strašně na tom, jestli ten komunikační prostor máme skutečně jenom průchozí, ale můžeme tam třeba i nějakou galerii, fotografií, obrazy, takže podle toho se to nasvěcuje. Je to podle potřeby každé rodiny. Našel byste nějakou chybu, kterou můžu udělat při návrhu osvětlení zahrady? Ano. <laughs> Vždycky se, jsou nějaké chyby. V zahradě často se používají světla, když sedíme třeba na terase, která oslňují a my se díváme do toho světla, což je nepříjemné, tak měli bychom mít spíš nějaký světla s nějakým širmem, anebo tak, aby neoslňovaly. Ale druhá nejčastější chyba je, že si lidi neuvědomují, že když rozsvítí právě venku a mají tam třeba stůl, takže vlastně na všechny ty světla nalítává hmyz, takže spíš to dávat jako vně té terasy, než do centra té terasy. Chcete-li se vyvarovat všech těchto chyb, tak běžte se poradit do světelného studia a běžte tam včas.